rozdílné techniky i tvůrčí přístup. Přesto malíř Jan Zpěváček a grafik Miloš Sláma našli společnou řeč. Svá díla inspirovaná vodou nyní vystavují v galerii Josefa Jambora. Vernisáž proběhla v sobotu 18. února. Zahájení výstavního projektu s názvem Nad vodami se zúčastnili oba autoři spolu s kurátorkou Radkou Kaclerovou. Malíř Jan Zpěváček přispěl především sérií velkoformátových olejomaleb, jejichž námětem je voda plynoucí, dynamická. Tak hodně věcí vzniká z mých toulek v přírodě, že se tam udělám nějakou rychlou skicku tuškou na papír a z toho pak vycházím, že tam člověk má určitý záznam, nějaké emoce a ještě do té lineární si vlastně promítá nějaké další svoje nápady. Hodně věcí vzniká už přímo v ateliéru. No vlastně z těch skic jako vycházím, pak z toho udělám nějaký větší obraz třeba. Vedle potoků a říček vystavuje Zpěváček také díla ze série Biotopy, kde vodní prvek oživují žáby a vášky. Barevnost je víceméně určité takové nějaké, řekněme, období, kdy přijdu na nějakou kombinaci a tu si zkouším v různých variantách, v různých odstínech, takže můžete se setkat s obrazem, který je třeba v různých variantách. Grafik Miloš Sláma vystavuje linority z nejnovějšího cyklu Na hladině a staršího souboru Genesis. Vodní živel je v jeho případě prezentován v rámci krajiny, která působí klidným, meditativním dojmem. Poslední roky se vodě věnuji už trošku i fotograficky, kde už to jsou konkrétní výřezy, konkrétní detail míst, které bezprostředně znám, které bytostně prožívám. Sláma ve svých dílech odráží také svůj zájem o ekologii. Určitě nějakým způsobem voda každého z nás ovlivňuje bez pochyby a uvědomil jsem si to někdy před 3-4 roky, ještě před covidem, kdy tady bylo nesmírně suché léto a v té době už jsem pracoval na takových vodních hladinách a čím dál víc si uvědomil, jak je vzácná voda, pochybně nejsem jediný. A bylo to mé takové nějaké gesto vůči ochraně vody a stále tohle gesto v uvozovkách, mohli to tak říct, přetrvává. Oba autoři vnímají vodu a její podoby jako zdroj inspirace, je pro ně prvkem uklidňujícím až léčivým.